Tudo máme, na troskách. Ježíš Zniška dal krývá masku. No jako, původně se mi to mluvil vím zobrazení, jako fakt maličký. Tam euro. Linked mask. Pak tady píšou, poštu, až to známe jako tlumočnice. Jako hudba úplně nejšpatná. Víte všechno, spůjte si tím, že budete procházet starou stále občinnějších zvratů. Moderní klasika. Vyzývejte se svěží, s každým vítězstvím jste silnější. No. Pojďme to zkusit. Dáme tomu šanci. A nejde změnit nejde změnit ovládání. Tak to je na ovladači tam máte všechno na gamepadu a na klávesnici tam chybí dvě tlačítka. Když to nemůžete změnit, tak nevím, jak to bude fungovat v té hře. To je nějaký, jo? Jsem já. Tu. Zatím jenom skáču, jo? Líbí se mi ten styl videoher, to, nebo... Aspoň bych to vyslala ten dialog, jako. Bude muset být něco jako dash. Jinak. Aha. O, tuže. Jako save pointy, jestli jo, to je docela dobrý. Ty vole, to vibe bolí mě to do očí. Zajímavý si vás to save pointama. To tady dost často. Teďka vyskočím. Akorát nevím. Tady nemůžete dát ani escape, abyste to zjistili. Já prostě nevím. Kolik tak bych řekl do kusy? Já nevím, jak tam vyskočit. Děkuji.
No, guys, asi jsem skončil, protože nevím, jak tam vyskočit. Podívám na internet. On to tady ani není. To je prdeli. Hele. Enter random options, ok. Uděláme teda na to. SQV. V. Spin je Ačko. Jako spinem. Tak bojíš. No, tak jako... Skoro měl. Ježíš, tu byly bodláky. To vůbec nevšim. A to mám udělat kurva jako jak. Tam. Jo jo, vole. Dobře. Tady pro tanců takhle jako bílá. Bílá análka. Jej! Já jsem uměla. Tyhle hry jsou pro mě jako. Ty vole. Já jsem tak retardovaný, vole. Aha, no to nejde takhle, jak jsem si představ. Ty musí být asi nadšený z toho vládání, předpokládám. Jsem já. Yes. Ne, na to nemám nervy. Díky na to nemám.